Tak čo to je, tady je Michal, vítám vás u 61. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle si budu chtít to dělat tamhle ten přístup ke slepičárně plus redstoneový zapojení. Jak je tamhle ta škvírák, tak jestli si pamatuje, tak jsem tam včera už kopal, čiže dneska jsem to chtěl dodělat, nadizajnovat a chtěl bych tam udělat nějak podobně jako mám tamhle ukra. Podobně přivedli cestu, jako to je tamhle, a prostě to, no cestu už tam vlastně mám, to už jenom udělám takovou menší odbočku. Tak jo, čili asi přepnu F5 a můžeme asi na to jít jinak. Dneska máme sobota 7. února, 2 hodiny odpoledne. Tak. A já si skočím. Čili já si skočím toho pro matroš a máme moc. Skočím se jdi vyspat, udělat ty nový chleby, protože už mě zase došli, mám poslední dva. Tak. Paráda, on mi to aspoň dohýluje. Čili... Stínu to? Na stínu si co, aspoň ještě něco. Jinak trošku jsem hrál za kamerou a byl jsem Megatize a nasadil jsem tam asi 15 nových stromů těch velkých. Už tady jsem zase sklidil Netherward farmu. On se to nezdá, ale to docela efektivní, on to vždycky dá 2,5 staku při každý sklizni, čili já už to nemám málo, vám to můžu klidně ukázat. On se tady tak zatím naberu ty věci, zavřít. Tak, zvolím ten poslední chleba. Tak, a další stak chlebu je pryč, to už ani nevím, kolikátej je. Jídlo dole. Wow. A uvidím ty jedny semínka, ty nepotřebuju. A děláme si další stak chlebu a už mě došlo, koukám, všechno obilí. Ono ty zvířata taky něco spotřebujou. Ty krávy. Kam máme to. Čili já chci se na tě ukázat ty nedrvarty. Celkem dost už. Čili já se teďka skočím. Co budu potřeba? Já se to budu dělat ze stonebricku. Wow, 7, hodně. Schody si můžu vzít. Naděláme si ještě nějaký stonebricky, takže šutr. Ježišmarja. Hop. Tak. Kolik teďka? Já to naděláme z tohohle, co mě zůstane, to mě zůstane. A mě zůstane jeden šutr. Čili ten jeden šutr uklidím. A skočím zpátky. Pro redstone si skočím potom, to nejdřív teďka si budu chtít udělat ten design. Čili... To mám potom tam nahoře. Chvilku jsem přemýšlel, jestli tam neudělám ze dřeva, protože co jenom udělat tam takový vstup ze dřeva, to šutru najednou by bylo takový divný, ale nakonec jsem se rozhodl, že to bude vypadat líp. Takže tady ten svět udělal kopii tohohle světa, nahrál jsem se do kreativu a zkusil jsem to udělat nejdřív ze dřeva. To mě tam moc nesedělo do toho podzemí, čili to jsem nakonec rozhodl, že to udělám z těch šutrů. Takže... Jo, chtěl jsem tam vykopat, co? Čili tady zase uděláme jako nějaký provizorní vstup, jak to mám široký tamhle? Pojď perlu. Paráda. Občas to malinko, jak to je nejširoký, toto 3, OK. Čili to si kopeme široký 3, vlastně 5, protože dva bloky musím počítat s tím, že zaberu ty šuty. Co si tu chci mít širokou 3? Či uděláme 3 širokou cestu. Takže vykopu ještě tady to. Počkej, to ne. Tohle si vyměním za tohle, toto potřebovat nebudu vodu. To vypravíme škvíry, co jsme udělali. Takže. Paráda. Tady to odkopu. Tady to si vezmu. No už možná bude pomaličku i přepálený tamto, co se nedává přepálovat, jsme byli branch minout. Se budu moc zajít mrknout. Hej, vodně vajíčka, takže vidíme, že to funguje.
A že jo, to jsme našli. Takhle vysoko, to se celkem divím, ale... Tak, co to máme? Tady je ta škvíra, jasně. Jo, to je haus ty slepice. Abych to měl nějak ten strop. Tak. A budeme designovat, zase to bude chvilinka tady. Ale počítám, že mě zabere nějak dlouho. Tak. Vyměníme schody za matroš. A jen to jsem naskládat ty šutry. Teďka ne, teďka tady to mám taky ještě, nebo ne, to ještě nemám odkopaný, čili odkoupil ještě tuhlec, tu stěnu. A když nad tím tak přemýšlím, tak si uvědomuji, že jsem zase, že jsem ještě neudělal ten design u těch krav pod těma cedulkama, že jsem to ještě nevyměnil za ty stonebricky. Což, je taková trošku ostuda, ale bohužel ještě nebyl čas. Já tady odkopnu tu torčku z minulého dílu a pracuji zatím třeba sem, tady už může být, tam už je to odkopaný. Tak, kopu tenhle šutr, ten by tam vadil. Kopili jsme to zase sem. Je, další vajíčko, mám, prosím. Paráda. Čili kamo z jakýho? To už bude tady vlastně ze zhora odkopaný, co? Tak to. Výborně. Výborně. Tak. Juj, tady už je ten písek, bacha. By nebylo dobrý tady prokopat ten písek. No, říkám, že to nebylo dobrý tady prokopat ten písek, sakra. Teď nechci vědět, co se nám zase udělal. To už jsem tam viděl, jak tam tekla voda. Já jsem tam ten písek o jeden zmenšil, co? A zrovna dveře mě vypadly, no to snad ne. Kde je ten písek, mám ho? Já nemám ten písek? Kde je písek? Kde je písek? Já se tady půjčím někde, jo, tady je výborně písek. Já se tady ten jeden blok půjčím. A vrátím tam ty dveře, tyhle to je zrovna, ale docela škoda zrovna na dveře, že to vyšlo. Půjčím to. Další dvě nebo tři vejce tam jsou. Ten písek tam je docela nebezpečný, no, tady u těch opaty jedna. Tyba. Tohle není dobrý. To vůbec není dobrý. To je naopak hodně špatný. Tady je ten písek nad tím, co? Já jsem sem plácnu ty bloky, tohle si dám na jedničku, budu zatím a pak to rychle předsvaknu. Tady bojím. No, je to tady, já jsem to přesně věděl. Bacha, já mě nestačou ty slepice.
Oni bachajte, nestačou ty slepice sem. Tady byl problém. Bych to mohl dělat znova ty slepice tam na vádě. Tak teď to musím nějak vyřešit tady s tím, tohle je tady taky problém. A když jsem takhle plácnul tu torč, je tady už trošku vidět. To už ale v podstatě můžu odkopat, ne? No jasně. Tak odkud to vypadlo. Zase dveře? Zase dveře. Chápu. Jo. Jasně. Problém. Tam je díra. Počkej, tady mi tam chybí někde, ne? Nebo... Ježišmarja... Já jsem zadělal díru. No fuck off, jako já zadělám tu díru. Ne, pusťte mě vyhloupí slepice. Já vás teďka nechci jít, no, na to kašlu. A jsme tu. A mě přebývá jeden písek, mě by zajímalo, kde jsem ho vzal teda. Tam někde chybí někde. Já se ještě mrknu, jestli tam někde nechybí ten písek. A tohle teď by neměl, tady to je všechno dobrý. Tak já nevím. Já jsem se zase nepustil stopky. Ale co, to je jedno. Já ten písek vrátím sem. Je to jedno, já už nemůžu zase... Pane bože, já mi stopky. Chleba hodím perly. Zbytečně perly to byly. Paráda, máme to. Tady už můžu udělat ty stěny, ty už jsou v pohodě, ty stěny. Teda doufám. Tak, máme stěny, čím se tady spočím boky. Tady to si ještě odkopu. Co dá? Jo, tady tu stěnu. Momentí klidě, já jsem za chvilku tady, tak za moment. Tak jo, jsem zpátky, pokračuju, předtím bylo někde kolem 14:15 a teďka máme 14:44, či někde po půl hodině pokračuju, či já to tady dostavím. Tak, máme to. Ještě podlahu tady uděláme. Tohle to už si asi můžu prohodit zpátky. Pojď, a zrovna spadlo jedno, to se stihnu, krásně. Čili pokračuju dál. To už bude za chvilku, pak uděláme jenom redstone nový zapojení a máme to. Paráda. To fakt letí rychle ty vejce. Zapičáci, nesnášejte to tak rychle. Že to nedesignu tady, ty boky se vyměníme. Ne, dejte nějak rychle zapičáci, nechte toho. Je to vám tam, ty jo. A to se není o žádný, jsem šel natáčet. No, jde to pěkně. Pěkně to jde. Jedno. Dvě. Čili 20 vajíček, dvě kuřata to jde. Pěkná hudba nám hraje. Čili já to skočím se vyspat. Bude noc, ne? Jo, bude noc, zdálo se mi to, že zapadá. Čili skočíme se vyspat, skočím si pro redstone. Mrknu se do výpalovny, jestli už to je vypálený. To už by pomalečku být mohlo. Tak. Spíme. Paráda. Spali jsme se. Já si skočím do té výpalovny mrknout se, uklidit věci. Tam je docela bordel v těch kapsách. Čili... Tak jo. Pěkná hudba nám fakt hraje. To pohoda. Pohoda je. A je to vypálený. Peče se ještě něco? Ne. No. Paráda. Vypáleno. A víš, že toho zlata je 16 jenom. To vlastně moc nebylo toho zlata. A nic. Hop. Hop. A nějak teďka ve 3 jsem domluvený, že zase budeme natáčet se Zekirem. Nějaký ten parkour asi dáme. Jo, ještě jsem dělal z těch želec, co jsem tady nějak jsem udělal bloky. Udělal jsem asi 24 dalších bloků, takže to je paráda. Já už toho železa fakt nemám málo. Plus jsem zabil další dva golemy. Ne, počkat, to zlato ne. To je takhle. 1, 2, 3, 4, počkat. 2, 4,
6. 6 taků, sakra, že ještě dotek. Teoreticky už bych z toho mohl udělat nějaký ty bloky, ale... Ještě se mi nechce. Shooter, teďka nebudu přepávat. Já mám ty 4 železa, za to ještě můžu dát přepávat rychlosti. B rychlovka, to se vám klidně počkám. Lína, tráva, rád mám v těch kapsách pořádek. Lína, tráva, schody, ty jdou ještě do stombriku. Vypálíme železo, nebo si tady můžu vzít redstone, nějaký repeatery, čili to je redstone takhle. Repeatery nějaký mám, já nemám žádný repeatery, fakt. Fakt nemám žádný repeatery, nejsou tady co, že jsem jedno dal sem. Jo, fakt ne. No nic, tak si přiděláme repeatery, čili... Si vezmu takhle. Nějaký tyčky si vezmu, mám tyčky. Nemám tyčky zase. Tak břízu. Tady mám hodně. Nebudu to potřebovat nějak moc, tak. Tak. No. To je bátě stačit na dva, snad. Ještě nějaký shooter potřebuji vypálený. Jo, jasně. Vypálený shooter, na dva to máme. Paráda. Raz, dva, dva, dva. Výborně. Nějaký spouštěcí mechanismus bych mohl, co? Tady nic nebude, čili až shooter žádný nemám, čili já si tady položím takhle jeden shooter. Jeden shooter si sem položíme, vykopeme, chci páčku. Já nemám tyčky zase. No nic, dva. Tak, tak. Co dělám vlastně? Já jsem blbej. Ale můžu uklidit. V tom případě taky, jsem se zbytečně o ten shooter připravil. Já tam vlastně budu mi prošuplit. A musí být dřevěný. Čili to zřejmě jsem si mohl nechat, ať jsem ho nemusel takhle zbytečně spotřebovat. Musí být dřevěný, protože jinak by tam myslím ty vajíčka na to nešly. Paráda. Ještě ty prešuplejty by mohly udělat barevný. Jsou barevné dveře, plotky, ale ještě prešuplejty by mohly být. Tak. Torčky mám. Ještě skočíme pro torčky. Ještě budu potřebovat... Dvě torčky ještě budu potřebovat. Čili přece jenom ještě nějaký ty tyčky využiju. Takže jsem mi nakonec zbytečně nedělal. Ještě budu potřebovat dvě tyčky. No, ta dvě torčky. Z těch dvou tyček. Paráda máme. Čili to tam skočíme dát. A jsme nahráno 12 minut, čili... Tady to dodělám, možná se ještě tak navedu tu cestu, ten kousíček. No a zrovna spadlo, kolik? Dvě. Chci počkat, čili to padá sem, že jo? Jo. Tady bude takhle, tohle, a já to potřebuju na souřadnice. 337 a 286, OK. Čili kde to budu zhruba chtít mít, já to dám někam sem asi. Ještě si potřebuji pro něco skočit. Zároveň dá vypálit to železo, co jsem ještě nedal. Čili to uděláme, když už jsme nahoře. Paráda, železo se přepálí. Já si potřebuji ještě sem pro něco skočit. Ještě potřebuji ty stonebreaky přece jenom. Tak. Stonebreaky. A co já se vezmu všechno. A co se zase nemusím vracet. Já dobrý, nic jsem ztratil. Musím na to železo, že se přepaluje, že to se nebudu vystavit, že já jsem se tam malinko s tím redstone hrál. Použil jsem to malinko. Paráda, mu už tady přepálený, čili já se to vezmu. No prosím. Jak rychle se to přepálilo, no všechno v pohodě. Čili... Ještě skočím. Já myslím, že jsem stonebricky, jak já to budu chtít navíc někam sem. Tam to bylo nejlíp. Takto. A na to, aby byla ta torčka.
Jo, nebo nějaký, tak. Aha, já to vlastně potřebuji obok míň. Čili takhle. Čili jsem počte hlínu. A je to zas neporoda. Já do tohohle bloku teďka potřebuji přivést redstone. Až to budu prokopávat takhle. Teďka potřebuji svou řadnice na vejšku. Je screen zase. 61, čili to potřebuji do hloubky 57, jsem říkal. Tam to bylo 337 a 286. Čili už jsem tady. Já nemám torčky. No nic, já tady tě navedu takhle ten redstone, čili já to budu potřebovat. Takhle. Sem, aby to šlo. Už tam je redstone. Tak to. Potřeba, aby se ten redstone napojil tamhle. Ne, dvě. Potřeba, aby se ten redstone napojil takhle. A je to šlo do toho bloku. Vyště 85, 6 a 337, čili to je jakým směrem, tady tím. Paráda, jsme tu. Čili já se tady takhle napojím tohleto. Je to úplně jednoduchý obvod, tady to, já nevím, proč se tady s ním vůbec takhle patlám, ho. Nemůžu pro jistotu dát repeater. Nezbytečně udělat dva repeatry. On se si nevědomil, že to je kousíček. Paráda. A jaká ještě tam něco na to... Najborně, vidíte? Tam je na to, že vajíčko tam je. Čili redstone svítí. A točka svítí. Čili to znamená, že tam jsou vajíčka. Ukažte. Paráda. Funguje to. A ještě aby to nefungovalo. Jako primitivní obvod. Co tady to můžu zadělat? To skočím ještě pro... Tady to můžu taky už zadělat, tady tu díru. Tu už potřebovat nebudu. Jsem nikdy dolů. Tak. Jsem to už nikdy potřeba nebudu. Tak, a tady mám takový pěknou značku. Jo, značku jsem si se mohl dát. A torčku si tam skočím dát dolů, ať se tam nic nespamuje. Já už asi nemůžu utíkat. Co se dojíme? Můžu vypnout souřadnice. A ještě skočíme dát dozadu torčku, abych věděl. Jestli tady nic nespawnovalo. Že jdu pácu třeba takhle sem. Ale tady dostatek světla dobrý. Páda. A je to tam. Tak a máme to. Tak to. Momentě, když já musím jít otevřít, čili já jsem za chvilku tady. Tak jo, dobrý, jsem zpátky. Čili já tady odkopu tady tu trávu. Barně, skočím si sem pro dřevo v rychlosti ještě. Zkrátíme tady nějaký malý stromek, třeba tamhle ten úplně na krajice. Dáme tam to dřevo. Nemám žádný u sebe, ne? Ne. Myslel jsem si to. Čili zkrátíme tady nějaký strom. Prostě, nějaký. Je zombík. Myslím zombíka. To je jedno. Kašlu na něj, teďka nemám čas. To nějaký malý strom. Pokud možno nějaký fakt malý. Já tady fakt slyším zombíka. Je. Yeah. No ještě tak si možná nějaký, teďka dáme ještě nějaký fight. Tenhle je jako je malý, co? Já jsem říkal, že skácím ten krajní, tak já to dodržím a skácím ten krajní. Jo, jo, už myslím, že tam skvěle to mám a to. Čili byl tady ten krajní, jsem myslel, že jo. Co, co? Já tady něco slyším. Tady někde něco je. Já tady je zombík. Třeba hnedka. Pojď. A skočil skáce ten strom už. Tak pojď. Výborně.
Máme to, já se vracím zpátky, že tady ještě něco zabije. I s tím brněním to asi ne, ale přece jenom jistota, jistota. U lesničanů nic není, což je pohoda. Roubové zaleste dovnitř, ne? Nebo ještě umřete. Ale jsou tam vajíčka, výborně. Čas si půjčím to dřevo. Takže je to divný cvakání? No, já radši zalezu. No, jistota, jistota. Tady se jeden čas roz... Hele! Už umřel. Skvít. Teď, že se jeden čas hrozně spawnovali ty vrňaví zombíci, co žijí na těch kuřatech. Že tady jeden čas hrozně spawnovali v té díře. A to už nějakou chvíli je, můžu za začátku. A hrozně se nám spawnovali, si pamatuju. Tak. Čili já to tam položím a ukončím ten díl. Mojí budou 3 hodiny, čili já budu natáčet zase se Zekirem, dneska dáme asi nějaký parkour zase. Já jim parkour docela baví s ním. Hele, Enderman, pojď. Kouknu jsem se na tebe, tak pojď. No pojď, ne. No, tady byl. Já se na něj kouknu a on po mně nejde. Hele. Můžeš. Tak co, zabiju tě dřív nebo? No, Creeper tam je. Malej! Hajzle. Ty, to je šmejt. Proč nehořel? Jestli to byl nějaký... Ježišmarja! Hej, tady je creepů jak... Já nebudu říkat co. Já se to tady zpravoval, ach jo. Ach jo, zase jich to tady zpravoval. Mám ještě nějakou hlínu? Už tam mám hlínu. No tady to... Na tobě se vybiju zlost. Vedle. Au, tak teď byl nějaký lag. To jsou lagy. Proto mě ten hajzl hitnul. Au, já se nemůžu vyhýbat, ty šípy nevidím. Jsou lagy, co nedá. Vedle, vedle. Kurňa, i Zekir střílí přesně, co to už je co říct. Tak. Paráda. Teda to creeper to země tam dostal, já jsem tady skáču a najednou. Jak mě hitnul, když jsem ho hitnul a dřív. Pavouček. Bohem. Výborně. Když to je ta díra, sakra, já fakt nemám žádnou hlínu už. A mám trávu, to jde. Tam aspoň něco. Aspoň tu trávu tam naházíme, kde to je tady. Na to jde. Musí to být. Ale to mě nevíde. Tak pojďte si tady, aspoň není tady ta škvíra, tady to už se tady nějak zamaskuje časem. Já jsem to spravím. Ale další vajíčka tam jsou. Paráda, funguje to. Čili redstone obvod nám funguje. Čili já tady ten takový malej fan projekt, jak bych to v podstatě mohl nazvat, můžu prohlásit za dokončený, máme tady k tomu i cestu. Čili... Mám prosím další, zase mám 16 vajec. Tady to je pohoda, tady to plná. Jedno? Jedno teďka. Ze 16. No to je asi nějaký random. Trošku. Tak pojď. Na rozhlednu. Ten díl máme úspěšně hotovej. Tak aspoň rozhodně. Čili vyběhneme po svým schodišti, za který už se nemusím bát pádu, protože jsme sem přidělali zábradlí. Myslím, že to byl ten samý díl, když jsme našli Stronghold. Tak. Jo, to mám pěkný to. To ty cesty a všechno. No jo, no, mám takový osobitý design už. Kraj je břízový a dva golemové tam jsou. Tak jo lidi, tak já to pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, jak vidíte, jak to máme hotový, torčka svítí, či tam jsou další vejce, čili já tady ten projekt farmu na vejce můžu prohlásit za ukončený, doufám, že se vám video líbilo, děkuji vám za shlídnutí a pokud chcete být informováni o novinkách, tak si rozhodně nezapomeňte podívat na můj Facebook na adrese www.facebook.com/gorova videa, odkaz budete mít v popisku videa.
Čiže já se s váma pro dnešek loučím a zase někdy. Ahoj.